To je brutál jako tohle. To jsem ještě neviděl. Cítíš pejska? Co? Čus párci, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu tady máme tohodle z toho nádherného pejska. Tohodle z toho. No jo, ježiši, já jsem se ještě porakvil trošku, jako. Jsem si ufy kus prstu. Neukousla mi ho tady paninka. Jo, no, krev tam je, no, určitě, no. No, hnus. Takže to je krásný začátek a my se budeme věnovat tady krásné hyeně. A to je Volvo. A v dnešním díle, no máš míč, no. Ty jsi teda tenistka. Ona se chce předvádět, no prostě. To je malý dítě tohleto. Já jsem se tady věnoval teda motoru, ale v tomhletom díle, v dnešním, pozor, se budeme věnovat interiéru a očistě, protože v tom autě se opravdu jako nedá moc jezdit, protože to smrdí, je to vybydlený celý a prostě já to nemám rád, jo, tohleto. Jezdil, nemám nic proti pejskům, pejsky mám rád, jezdil v tom pejsek a je to tam cítit. Máme novou sedačku, máme tady druhou sedačku, tu jsem schválně nečistil, nic jsem s tím nedělal, je teda špinavá, volepená, hnusná. Chtěli za to teda balík, ale jsou jako v hezkým stavu na Volvo. No a ježiši, to je hezký pejsek tohleto, no. No a my si projdeme teda auto, jak vypadá, tak můžeme začít tady vzadu. Budu to teda obcházet jako, co se týká interiéru, jo. Si tady vemu možná tady inspekční světlo. Takže tady třeba jde vidět jako nánosy, normálně pilin, jo. To auto fakt postavilo asi barák, fakt pan nekecal, jako jo. Takže tohleto všechno chce nějak vyčistit, jako jo, tady piliny. Tohle, tady pejsek, jo, ten tady je ještě fík, tady je ještě jako pozůstatky fíka tady jsou. To je vlastně tadyhle ten brnský salašnický, bože, ten by tě snědl jak malinu normálně. Takže to tady je. Vzadu, myslím si, že fík jezdil tadyhle vzadu, tam je to jako slušně vybydlený. Tady jako jde to, ale uvidíme, co půjde jako z toho dostat, co nepůjde. Když tak prostě seženu i jiný zadní sedačky. O těch předkách jako si myslím, že se vůbec bavit nemusíme. To prostě to je na výhoz jako celý tohle. To je brutální, to jsem ještě neviděl. To asi fík měl jako, nevím, jestli jako měl hlad nebo to fakt nevím. Tady madlo, tak to vyřešíme, sundáme celý ten tapec. Tady taky jako velice hezký špinavý tadyhle. Takhle. Ten volant, to je jako spíš na přeší. Fuj, to fakt smrdí. Jako, a už jsem tady měl ozon, jo, v tom. Takže cítíš pejska? Co? Hezký, jako no. Pak tady máme jako takovýhle věci. Řadičku tu už jsem vyměnil, protože s tím se fakt nedalo jezdit jako vůbec už. Takže to máme takhle. Jo, předky teda půjdou pryč. No a my se pustíme teda do nějakého čištění. Já vyházím ty sedačky z toho ven. Ale nejdřív asi začneme kufrem, já nevím, no, nějakýma takovýhlema věcma. Myslím si, že začneme i párou, jako, aby se to pořádně jako z toho dostalo. No to tomu pomůže tadyhle s tím plastům všem, jako když se to veme tou párou, nahřeje se to, tak to půjde líp. A ještě další věc mám. Já už jsem to říkal několikrát, já jako dost experimentuju jako s tou chemií, co se týká jako chemie na auta, jo, ty přípravky a tohle. Takže zkouším, co funguje, co nefunguje. Takže toho mám fakt tady jako hodně. A tohle to byl setup, který jsem jako používal doteďka. Poslední jako, já nevím, tak jako 3 měsíce třeba zkouším kochemy. A můžu vám říct, že mě to přesvědčilo natolik, jako poměr cena výkon, že jsem si říkal, že
tohle je kosmetika, která mi jako fakt vyhovuje ve všem, co oni dělají. Je mi hodně sympatický to balení, to se mi líbil vždycky Gion, ale tohle je prostě jako nádhera. A hlavně fakt jako nestojí to tolik, protože všechno je to de facto koncentrát, jo? Je to takhle krásný. A další věc je ta, že je to schválený jako přímo od Daimlera, já tady furt tím prstíkem jako takhle to ohrozím, ale je to schválený od, jako, od těch výrobců aut, jako je Daimler, Porsche, to samý BMW a sami to jako používají tadyhle ty značky v Německu, jo. Takže to jenom mě utvrdí o tom, že německý produkt je prostě dobrý. I to balení vlastně toho vosku, jo, třeba, jako to je úplně jako super. Máte k tomu ten handpack, jo, na aplikaci a ten vosk nádherně voní. Jo, takže to je takhle a myslím si, že z toho uděláte jako ranec těch aut. Takže to je třeba takhle jako vosk, jo. Potom tady jsou různý ty sealanty, jo. Tohle, co je prej hrozně dobrý, jako. To ještě budu teda zkoušet. Ale co se týká interiéru, jako tepování a takovejhle věcí, tak jako tadyhle Polestar, Mezr, jako to jsou skvělý věci. Pak by tady měl být ještě Green Star. A vlastně tadyhle ty zelený, to jsou všechno na introš. Gumifix, jo. Ten je dobrý na rohože. Potom tady mám, třeba jsem zkoušel Plastar a to je úplně něco neskutečného. Plastar. Na oživení těchhle z těch všech plastů, to bylo takhle špinavý celý bodě, já se na to jde taky kouknout. Všechno takhle špinavý a je to nádherný, jak... No je to jak nový prostě, jo. Co vám budu, ani mi to neveme kamera, jak se to leskne. A hlavně, co víc, není to mastný a vydrží to fakt dlouho, nebo prší to jen tak, jo. Prostě já jsem z toho byl tak nadšený, že jsem říkal, že bych to chtěl mít jako na shopu. Konečně kosmetika, s kterou já jsem jako celkově jako spokojený, protože třeba jako co se týká na introš, tak mi jako docela bylo fajn a sympatický jako Autofinesse. Navenek jsem většinou používal Gion, ale když to srovnám, že se tady to dá ředit, jo, že to je prostě koncentrát, kolik z toho uděláte, nakolik vás vyjde jako třeba litrovka, jo, když se to naředíte tou vodou, tak prostě s tímhle s tím se to nedá za mě vůbec srovnat a hlavně jak to funguje. Další věc, kotouče, jo, ten tady samozřejmě nemám, ten mám tam vzadu, ale nevím kam se, jo, tamhle, hele, kotouč, jo, ale ten kotouč je vlastně udělaný takhle, jo, protože tím, jak vy ho zahřejete, tak on, když by tady neměl tadyhle ten pruh, to je, že se na to nezbortí, jo, takže vy ho nezmáčnete úplně celý, že se prostě nebortí ten kotouč při tom leštění, tady ten je teda na vyprání, ale jako musím říct, že neskutečný, takže koho by to zajímalo, já tady vlastně teďko všechno, co se bude dělat na Volvu, tak to budu dělat přípravkama od Kochemie, protože to i jako za mě dobře voní, hlavně to funguje neskutečně, takže super, super věci, jo, jsou tam vlastně i míchací různý jako láhve, potom tadyhle z ty houbičky, jo, tohle je třeba na introš dobrý, tady ta šedá, tady to je jako spíš takový jako aplikátor, tadyhle z ta houbička černá a jako, no, co vám budu povídat, jako skvělý, já jsem z toho byl unešený a celý to auto udělám vlastně Kochemie. Takže koho by to zajímalo, kdo by chtěl třeba jako si udělat radost, tak bude to u mě na e-shopu. Co nebude skladem, tak to během pár dní jako je možný odeslat. Já to dám na objednávku, jako když dojdou skladové zásoby. Mám toho tady docela dost, ale samozřejmě může se stát, nevím, jaký... Jo, je to poprvé, co to dělám takhle s chemií, tak samozřejmě nevím, jaký to bude mít ohlas, ale za mě jako to je chemie, která brutálně funguje dobře a hlavně stojí málo peněz, což je důležitý, když toho děláte víc, tak v dnešní době samozřejmě peňazky rozhodují hodně a tak to je, ale prostě funguje to skvěle. Jo. Takže Boďa a průved, jo. No jo, ježiši, tak se na to pustíme, hele. Cítíš tady pejska? Pojď, vyskoč. Ty vole. Je tam pejsek.
Hoši, já jsem úplně zapomněl, jak je Volvo skvělý. Normálně to auto je fakt dobře jako za mě vymyšlený. Jo, co se týká tadyhle z těch věcí. Že třeba když chcete vyndat zadní sedačky, tak vám stačí udělat tohle. Já s tím prstem úplně nevím. No. Tak počkej. Má to jde jako jednoduše, ale akorát nemá sílu. Jsem dneska neměl polívku. Takže tu uděláme takto. Rovnák na ohejbák, a.k.a. šrobovák. Vrazíš ho tam. Tak. A v tomhle je ten trik. Vyndáte to ven. To je skvělý, viď, Boďo? Tak. Jako... Tak. Jo. Každopádně, to auto je brutálně, ale brutálně špinavý, jo. Všude je prach, špína. To samý tadyhle, když se to celý nadzvedne. Tak dokonce tady. Jde vidět prach a našel jsem tam GoPro. Já jsem si říkal, že ho vyndám takhle. GoPro 4. Je v tom karta? Není v tom karta. To je škoda. To je škoda, ale zapnout D nejde? Jo, tak to už asi nepůjde. Tak GoPro, no. Takže jsme tady našli. Máme to takhle teda vyndaný a vyndám ještě ty zadky asi, ať se to dělá prostě líp celý. Ať se to vyčistí úplně celý od toho smradu a od toho bordelu. A já to potom vemu párou, vyndám ty přední sedačky ještě rovnou. Snad to dneska stihnu, tak nějak jako bude to na etapy, nebudu to dělat celý najednou. Vysátý to tak nějak nahrubo máme. Je to teda pocud, všude ty chlupy od toho psa jako brutální. Já jsem teda udělal už koberec na hrubo, což jsem udělal tak, já vám to hnedka ukážu, namíchal jsem si teda tady Polestar do, kde to mám, mám takovýhle rozprašováč za pár korun, prostě jsem koupil, jo, tlakovej, takhle to prostě vemu, nastříkám to tam a pak to rozjedu vrtačkou. Myslím si, že nejefektivnější způsob. Chce dávat akorát pozor s těma kartáčema, protože samozřejmě se dělají různý koberce, různý kartáče, takže jsou jemný, pak jsou hrubý. Tadyhle ten, co mám já, ten žlutý, tak ten je fakt hrubej. Ale tomuhle koberci to vůbec nevadí, protože je to dobrý koberec. Ale třeba na Porsche použít tadyhle ten koberec, tadyhle ten kartáč, tak toho retrievera vyčešete, to má vypelichá, jo. Takže chce to s tím dávat bacha. Jsem si tady připravil tepováč, do toho si mrsknu taky Polestar, jo. A pak si s tím uděláme ještě sedačko. Je to takový univerzál na čištění. Dá se s tím dělat kůže, alkantara i textil. Za mě to i voní. Někdo vám třeba řekne, že mu to nebude vonět úplně, ale mě to teda nevadí, je to taková svěží vůně jako za mě, taková jako, že fakt jako bude vidět vždycky, že jste to čistili. I'ma mess around and drown when she drop that down. No more phone be blowing up, I like not right now. Boy, I swear that she ain't next the way she work that mouth. Whoa, automatic cause she move, she be causing static. I be straight up like an addict, might be coming at it. Now I gotta have it, had enough with all the moves, yeah, move here. Ooh, let me grab it, now I'm home on, yeah. Pro dnešek, pozor, s prstíkem, mám hotovo. To celý vytepoval, co šlo, ty koberce. Takže to je ready. Vypadá takhle.
Já jsem tam ještě teďko dal ten ozónováč tamhle, takže snad to vyhubí všechen ten smrad. Potom ještě tady budu řádit s tornádem, ale prokouklo to teda jako hodně, co se týká těch koberců. A myslím si, že to bude dobrý. Takže to máme pro dnešek hotovo. Vzal jsem tady i vlastně ty koberečky původní. Mě čeká ještě teda v týdnu sehnat tady blatník. Nárazník ten už mám a nejspíš asi světla, já nevím, jestli ho mám zkusit slepit. Tady je stejně jako ten chrom v prčicích, takže uvidím, jestli není lepší sehnat to světlo nový celý. Hele, uvidíme, co to, a potom už jsem domluvený v týdnu, půjde tohleto na opravu. To tady stříkat nebudu, to dám Ogimu, aby mi to opravil. Oni to vytahají s potrem asi nebo něčím, nevím. Já mu to odstrojím, připravím a bude to ready. Už s tím chci jezdit samozřejmě, ale prostě ve špinavém autě a teď tím, že je před zimou, nechci úplně, aby mi to rezlo dál. Je to zbytečný, když to auto není úplně nejhorší. Jo. To je docela vtipný říct o tomhle autě, že to není nejhorší, když to vypadá tak, jak to vypadá. No prostě nechci to nechat jako zbytečně reznout nebo tak. Chci, aby to trošku jako vypadalo, no, teď mě znáte, klasika. Pokračujeme teda tady s introšem na volvíčku, co se týká kůže. Si tady rozmíchám Polestar, respektive já už to mám namíchaný. Polestar tadyhle na kůži. Dají se k tomu koupit přesně na kůži takovýhle napěňovače a co je na tom skvělý, že tady je i to ředění. Takže 1:5 si myslím, že je úplně v pohodě. Je to v takovýhle tý jako slze bych řekl, v tom, aby se to dobře drželo. Jemňoukej na kůži, paráda. A potom ještě se dají použít takovýhle houbičky, jo. To chce hodně jako tím namočit. Potom už jenom jedete, jo. Takže to se taky dá použít. Chce s tím být jako opatrný s tímhle s tím teda na tu kůži. Jo, jde to tím. Krásně. A potom si jenom připravit takovýhle mikrovláknový hadr na setření. Nejlíp nějaký světlej takovýhle, abyste věděli, že stíráte špínu. Jo, ne černej třeba, samozřejmě jde to i černým, ale pro satisfakci z čištění je dobrý mít světlej. Takže to je takhle a pustíme se do toho. Ta sedačka je teda jako dost špinavá, nevím, jestli to takhle půjde vidět. Tady ještě nějaký chlupy, to bych chtělo odchlupit. No a celou ji postupně vemem takhle, jak je rozdělená do těch částí. Ona je taková ulepená celá, fakt hnus jako. Tak si udělám část po části, prostě tady to rozdělím na půl, jo, to samý tady a pěkně ji vyčistíme. Sedačku máme připravenou, je to velká paráda, jako ta houbička čistí fakt krásně. S pomocí toho kartáčku, abyste se dostali fakt do těch prasklinek, jako, tak to funguje jako takovýhle kombo velice v pohodě. Ten Polestar je takovej jako citrusově, jako navoněný, vůbec mi to nevadí, jako, jsem s tím úplně v pohodě. No a já jsem tady ještě teda dělal elektriku do té sedačky, protože já jsem si všiml, že oni mi prodali totiž ty dvě sedačky z facelifta, toho jsem si vůbec nevšiml. A on má úplně jiný konektor, jo. Jsem to tady musel jako udělat, tak snad to bude v pohodě. No a já tady teda tam dám ty přední sedačky, ještě udělám vlastně tadyhle tu přední sedačku, tu elektriku a bude to v pohodě, respektive řidičovu. Ty zadky tady jsem zkoušel kousek, ale tím, jak tam jezdil fík, prostě ten pes, tak je to vybydlený jako celý, jo. Boďa tam jezdit bude to mít čistý, ale mně se nelíbí tohleto a nemá cenu to jako opravovat, tak jak jsem to dělal předtím na Poršáku, to je prostě lepší daleko sehnat ty zadní lavice, ještě až někde bude prostě taký seženu. Zatím mě to úplně netrápí tohle, že to je takhle to. Hlavně ty předky, aby byly
protože přece jenom tam člověk tráví vícero času. Já si to tam teda naházím, co se týká předku, to teda nedělám úplně tak jako krok po kroku, jo. Já jako tím bychom zase tady strávili plno času a to Volvo už jste viděli, jak jsem dělal tu V70, takže se mi to zdá i tak trošku zbytečný, že bych vám tady ukazoval každý díl po dílu, jo. Ale pak si ještě ukážem teda, jak třeba na volant, jo, a jak tady na loketku. Vlastně to budu dělat tím stejným, tím Polestarem, takže tam není o čem, ale ukážem si to. Myslím si, že to bude dost velký rozdíl. Já jsem udělal teda jenom kousíček ty loketky, jo. A myslím si, že rozdíl je jako brutální. Ten Polestar jako je úlet, jo. S tou houbičkou, tady na tom ta houbička úplně bezkonkurenční. Jenom takhle pro představu, co to dokáže. Jako já jsem z toho fakt nadšenej a hlavně, když si vemu, kolik z toho koncentrátu udělám jako do těch lahviček, tak je to bezkonkurenční prostě jako. Já normálně jsem z toho nadšenej, jakože něco takového je, jo. Protože předtím jsem fakt používal jako věci, které se neředily, už byly naředěný. Pak vám to došlo zase oběd na tohle. Tady prostě máte litrovku, naředíte si to, jak potřebujete, i podle stíly, protože třeba budete dělat nový auto, který nebude tak zasvinčený, nepotřebujete tak silnej ten čistič, jo, třeba. I vůči tomuhle z tomu si myslím, že je to více než fajn. Teď tady koukám na to připojení veškerý, jo, co vede tady z auta. A normálně začíná mít fakt to Volvo jako rád, protože elektronika, nebo jako všechny ty dráty a tohle, co je třeba, tak tady v autě je. A jenom tady všude na tom je to připravený. Ta elektrika jako na výhřev, na elektrické ovládání té sedačky, jo, a tohle, co tady jsou na mé hluchý konektory. A je tady vlastně jenom pás a airbag. To je normálně úplně skvělý, vy si můžete dodělat výbavu do toho a nemusíte tahat nový dráty a podobně. To je normálně hustý, jako to Volvo opravdu mě překvapuje, protože tady třeba v kufru, tady jsou taky, jo, normálně dráty s konektorem a nic tady do toho nevede. Takže tohle nevím, kam je úplně, to netuším, ale jenom mě to utvrzuje v tom, jak je to dobré auto. Jak jsem se mohl modlit Volkswagenům, tyjo. Volvo prostě je dobrý. Tak, já jsem si do rozprašovače namíchal tady MZR. A to je jako hodně dobrý s tou houbičkou tady na ty plasty. Krásně se to dostane všude. Tu houbičku fakt chce namáčet, jako tady ta už je docela zdrchaná, ale furt jako to jede. Tadyhlens, co se týká kufru, okna, tadyhlens tu hranu a všechny plasty okolo, včetně kufru odchlupacenýho, vyčištění v okno máme. A teď jako tady další, jo, věc, co mě dostalo. Jmenuje se to Fresh Up. Je nutný si teda k tomu dokoupit takhle na tu flašku litrovou tenhle ten rozprašovač. Zamíchá se to. A tohle je eliminátor, nebo jak bych to nazval, eliminátor pachu jako v autě. Takže vy to tady rozstříkáte normálně rozprašovačem a ono to jako hezky provoní. Takže to je úplně easy. Hele. Takže takhle do toho koberce to rozstříkám. Mají to hezky to takový pěkný zabalení, protože se mi to vidí. My se pustíme do těch dveří, respektive já už jsem se do nich pustil. A používám k tomu tuhle tu houbičku, rozmíchaný MZR kartáček, ten mám tady. No a ty dveře jako prokoukly hrozně a s tou houbičkou
jako dokážete hrozně moc, jako ta špína je nechutná tady. Takže krásně tady byly, jestli to bude na druhé straně, tak si ukážem, ještě k tomu používám na vyfoukání těch spár a tadyhle z toho používám samozřejmě tu páru, ale já nevím, kde to půjde vidět, jestli tady něco, jo, tadyhle si třeba, tadyhle si skrny na tom, tak tou houbičkou a namíchaným zr, tak to krásně jde dolů. Tadyhle z toho to vyfoukám párou, tadyhle si ty, nebo to jde potom tornádem a krásně to jde vyčistit všechno. Namíchat si do rozprašovače a jedeš prostě, žádná věda. Troje dveře hotový, já jsem si nechal tady řidičovo, já už blbnu, spolujezdcovo dveře, aby jsme si to ukázali. Používám k tomu klasicky tu houbičku, rozdělil jsem si ji na dvě části, takže na jedno auto jedna houbička, myslím si, že je skvělý. Potom tady jsem tam, kam to nejde, tak kartáček. A mám tady rozmíchaný mezer do rozstřikovače. Takže se můžeme kouknout tady, já nevím, jestli to půjde vidět, jak je to jakoby špinavý. A všechny tohleto snad zmizí, k tomu je dobrá ta houbička. Tady zrovna nejsou úplně takový ty, co byly tam, ale třeba tohleto od té gumy, tak to krásně tím jde dolů. Jo, tou houbičkou, to samý tadyhle ty všechny, to se s tím dá krásně vyčistit. Tadyhle jde vidět možná, tady jsou takový fleky, jako, tak to tím jde taky krásně vyčistit. Si to ukážeme, já si vás dám na stativ a bude no. Ukážem si, co dokáže tadyhle plastár, já už jsem to říkal. Tohle je teda na plasty, oživovač. Je to teda na venkovní použití. A je vyzkoušeno, že to vydrží fakt dlouho, takže můžeme si krásně tady na tom vyšisovaném nárazníku, nebo vepředu, spíš vepředu, protože já to pak budu potřebovat jako to, nastříkat tohle, tak aby tam nic nebylo. Takže spíš vepředu. A zkusíme to i tadyhle na tom plastu. Za mě tohle top jako ze všech těch oživovačů, jo, co jsem vyzkoušel, takže já si vás tady dám zase klasicky na tripod. Hele, dá se dát prostě do rozstřikovače nebo takhle na aplikátor nebo na houbičku, je to úplně jedno. Nevím, kde to bude vidět, co nejvíc. A ono to takhle krásně oživí ten plast. A vypadá to jak nový. A fakt jsme to zkoušeli na autě, který stojí venku, vydrží to jako opravdu slušně dlouho. Hlavně to má takový matný jako finish, takový, no matný, takový pololesk. Že to není žádná lesklá opičárna, což já nemám rád. Takže to je za mě krásný, jak se to do toho vpije a vypadá to jak nový. Velká paráda. Tak já jsem si tam dal pásku, abyste viděli rozdíl. Tak jsem na to sám zvědavý, jako tohle je fakt brutální. Ten plast je hodně vyšisovaný, jo. Je takový spíš do modrá, ne do černá. Tak uvidíme krásný rozdíl, já si myslím, že už to jde vidět teď. Ty chráso, to je prostě úlet tohle, jako. To je brutál, jako tohle. Tohle mě hrozně baví. Teď, když to máme všechno vyčištěný, tak si vezmeme tadyhle Top Star. Můžeme si vzít takovouhle houbu, jo, takovýhle aplikátor, anebo normálně mikrovláknový aplikátor, je to jedno. A krásně natáhneme veškerý plasty, já to budu dělat tady tím, protože to tady mám plonkový, takže to udělám tím. A krásně natáhneme všechny tadyhle ty čistý plasty. To jsou mi palubovku, všechny tadyhle ty nášlapy, no ne nášlapy, ale co jsem to řekl teď? No prostě ty plasty všechny, jo. Takže to krásně jako teď, jak je to čistý, tak se to dá krásně natáhnout. Bude to hezu. No, tak jdem na to.
Co se týká teda vnitřku, už jsem z toho hotovej, jako. Co se týká teda vnitřku, tak už máme tak nějak teda hotovo, jenom si to takhle projde narychlo. Takže to máme takhle, sundal jsem ty samolepky, zadek, prostě ty sedačky zadní, časem seženu lepší, jsou vyčištěný, ale tohle už je fakt jako extrémně jako popraskaný a chtělo by to spíš jako vytmelit a nalakovat, ale prostě nemá to cenu jako tohle to dělat. Takže potom, až se někde objeví, tak koupím prostě zadní lavici, když to budu chtít řešit. Ještě seženu tadyhle ten plastík, který je Ruplay. Oni ty plasty u toho Volva jsou jako dost chatrný, jo, takže to chce s tím být jako opatrný. Koberečky čistý, krásný, sedačky taky. To si ukážem tu. Takže to máme krásně všechno čistý, to samý okna. Takhle vypadají teda sedačky teď. Já ještě nechám přešít volant do černý a to samý tamhle vlastně ty manžety takový, nebo jak bych to řekl, tak to taky nechám přešít. To samý koberce, krásný, čistý, voňavý to je. Palubovka, jak jste si mohli ještě všimnout, tak já jsem to dělal tím Topstarem a dal jsem si ho tam víc, to z toho důvodu, protože jsem to krásně vyčistil a myslím si, že to nikdy nebylo dělaný, tak jsem to tam lehce nechal, pak jsem to jenom setřel. Za mě asi úplně v pohodě, jako. Takhle máme krásně čistý dveře. A na závěr jsem tam teda dával ještě Fresh Up, což je takovej, no taková voňavka, jako eliminuje to jako pachy prostě v autě a podobně, takže tohle, co jsem ještě použil, no má rozprašovač. Na ten Topstar bych si taky dal spíš rozprašovač, než tadyhle ten čudlík. Takže záleží prostě potom na vás, co a jak. V nejbližší době, já si myslím, že tady to bychom mohli ukončit, co se týká introše, tak to máme hotovo. A v nejbližší době pojede tohleto na lakovačku Kogimu a na vytahání, aby to bylo před zimou hotový. Sundám tady ten lem, připravím mu to, potom nechám vytahat dveře. A ještě v dalším díle se pověnujem tomuhle tomu. Jo, musím koupit ještě držák, slepit tady světlo, nebudu kupovat asi nový světlo, na to kašlu, to je zbytečný. Takže to a blatník vyměnit. Jo, takže tomu bychom se pověnovali, nějaký stříkačky, lakovačky tadyhle, nějaký mřížky a tohle. Tohle je prostě extrémní jako rozdíl, tohle je fakt hustý jako a funguje to fakt skvěle. No, spěry bych měl koupit, ale tohle je teda Volvo, no, hele. A přemýšlím, že to nechám normálně na těch plecháčích, jo. Akorát je třeba natřu nebo něco, budu na to muset koupit nový gumy, ale mně se to tak nějak prostě líbí, ono to k tomu jako sedí, jak to má ty lemy a to, tak vůbec mi to nevadí, jako. Bylo by to hezčí asi s nějakýma hliníkáčema, ale stejně bych kupoval nějaký 16, jako nechci z toho dělat bůh ví co. No, tak snad z toho nebudu dělat bůh ví co, protože znáte mě. Tímhle bych se asi rozloučil, hele. Mějte se hezky. Já doufám, že vás tady to bude bavit. Mrkněte na e-shop, kdo by měl zájem. Fakt to funguje dobře. Prošel jsem si mraky kosmetiky už a můžu říct, že poměr cena výkon a ten výkon je fakt dobrý, co se týká té kochemie. Naprosto skvělý. Budu rád teda, když mrknete ke mně na e-shop. Snažím se to pomalu rozšiřovat a držet si opravdu tam ty produkty, který mám vyzkoušený a který sám používám. Takže tohle mě přesvědčilo opravdu k tomu, že ta kosmetika tadyhle stá, všechno vlastně od nich, co jsem vyzkoušel, tak to tam bude a je to fakt dobrý. Ty věci, které nebudou dobrý, tak ty tam dávat nebudu. Může se stát, že třeba ještě na něco přijdu, co třeba nebudu s tím spokojen, tak to tam nebude. Easy peasy. Ale tohle je všechno, co já jsem používal, tak funguje úplně bravurně a je to za mě paráda. A bude to krásná winterkára, takže mějte se hezky, děkuju, že mě sledujete a my se vidíme zase příště, takže čus.